Jeho lokátorem byl Konrád Špitálský, jenž vyměřoval i několik dalších královských měst, například Chrudim nebo Jihlavu, která jsou si proto i nápadně podobná. Konrád Špitálský se následně, jak to bývalo naprosto obvyklé, stal richtářem. Odkud si do Čáslavy přivedl nové osadníky, známo není, ale víme, že až do počátku 15. století byly vyšší vrstvy zdejšího obyvatelstva ryze německé. Naopak víme, jakou daň musel Konrád ze svého profitu platit králi. Bylo to ročně 20 hřiven stříbra, což je zhruba 6 kilogramů.